Vítejte ve světě whisky, pojďte za mnou. Ahoj, jmenuji se Patrik, vítám vás u 29. týdne mé výzvy. Jelikož dneska je Silvestr, připravil jsem si pro vás něco vybranějšího, konkrétně Dalmor King Alexander III. A myslíte si, že pít whisky musíte jenom v obleku? Kdepak. Gentlemana nedělá totiž oblek, ale jeho chování. Na zdraví a šťastný nový rok.